Násobení číslem 4, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 20 a zároveň menší než 36. Vybarvěte žlutě. Tak, příklady. No a já si myslím, že to zase trošku stížíme. Zavřete si oči, já vám budu diktovat příklady. Snažte se ty příklady vypočítat dřív, než já vám napovím. Tak, jsme připraveni?

36. 0 krát 4 rovná se 0. 2 krát 4 rovná se 8. 8 krát 4 rovná se 32. 3 krát 4 rovná se 12. 7 krát 4 rovná se 28, 10 krát 4 rovná se 40, 0 krát 4 rovná se 0. Tak, otevřete oči, jak se vám počítalo? Zvládali jste? Pokud ano, tak už jste na tom dobře, ale máme tady ještě druhou část úkolu, které jsou větší, takže já to tentokrát zkusím na číselné ose. 20, čili větší než 20 a menší než 30. 36, čili. Které násobky čísla 4 patří do této části číselné osy? Větší než 20 a menší než 34. Takže 24 tam patří určitě, 20 ne to musí být větší, 36 také ne, ale 32 ano, 28. Tak, to by bylo. Zkusíme ještě řešení, máme to správně, takže fajn. Dejte se do práce, jestli vám to šlo, tak vám to půjde i samostatně do svého sešitu.